Přátelé, máme další hru, kterou si zahrají všichni 4. Ta hra má název Stop. V této hře my 2 chlapce odkloníme, to znamená odkloníme Ondru a Geniu. Začnou nám zde Michal s Igorem a my vymyslíme začáteční situaci, kterou oni budou stvárňovat, budou si o něčem povídat a v jednu chvíli, když si zde jeden z hoků zvedne ruku, já zastavím hru a vymění se s jedním z těch 2, s kým nevíme, s kým uzná za vhodné tráva. A mě zapadlo se na to podívat, jak se to má hrát. A já... No tak teď musíme vybrat jenom, o čem se budu bavit a co to je za lidi. Prosím? Opatrně s tím, co to vzali, jo? Astronauty na záchod. Dobře, tak to jsou 2 astronauti a něco ze 4 toalety. Tak, můžeme chlapci? Zdravstvuj, Valery. Čau. Mě zavod Ivánuška. Já vím, už spolu letíme měsíc. Je ti něco? Je. Ten měsíc jsem ještě nebyl na toaletě. Toaleta je tam. A jak to řešíš? Ukaž mi, jak to tam ten skafandr chce dát dolů a můžeš mi to ukázat, prosím, pěkně. Je to jednoduché. Ano. Můžete si lídat toho čokla, vole, do čeho jsem šlápl. Vole, tady vám to běhá, vole, volně, vole, ještě, že máte krávu, vole, to by to tady bylo, kurva, jako rybník, vole. Já se omlouvám, Ale ale vy to můžete mi to upřít, jako mě to je jedno čin celkem. pokusím se. Nemáte nějaký kapesníček nebo... Tak já počkej. Ty vole, to je snad tvůj pes, než ti bude dávat kapesník. A to se z toho opravdu poprvé se to stalo. Jasně, on se poprvé asi vystral tady v parku, ten pes, vole. Šedivej je, kurva, jako... To je taková rasa, to je vlčák. To se dělá tohleto. Míšo, groze. Z toho se pokročili chlapi. Co děláš? Takže já vám teď to gynekologické zrcadlo strčím tam, kde má být zastrčeno. Můžete se ještě víc rozdělit, samozřejmě. My to děláme alternativní cestou. Aha. Pane doktore, já jsem se nečesala, takže nevím. No, myslíte, že do Superstar s tímhletím můžu? Že je to lepší než busou teda? Nevím, tak zkuste ještě něco říct. Jestli to nahrajeme, běží to. Mám jenom mluvit nebo i zpívat? Tak vyčkejte na moje otázky, já to. Když jste poprvé v sobě objevil tohle nadání? Nyní vám dám opatrně vsunu baklažánové zrcátko. To vám zůstalo tohle, ne? Díky, Michale. Myslím, že už to ten název jako zlidový. No, myslím, že to byli 2 kosmonauti, který se vyšetřovali v raketě. Ne, víš,
jsme se ptali, kde je záchod, nebo jak se tam chodí na záchod. No přátelé, další hra, která je před námi, ta už byla skoro zapomenutá, ale nakonec my jsme se rozhodli, že ji oživíme. Přece jenom dlouho jsme ji nehráli, vlastně chlapci. A má název Party. Já se vám chci zeptat. Je tu někdo, má tu někdo nějaký nápad, kdo by tu hru si měl zahrát? Tak nějaká Genia prý. Tak to je tady Genia a já poprosím, pokud by tady byla nějaká krásná dívka, která by ho šla pohlídat, vy už nedošla. Vy ne. Je tu někdo, kdo by nám pošel, prosím, pohlídat? Dolte, samozřejmě. Vy jste důvěřiví. Hezké. No, nic. Přátelé, my teď musíme vymyslet, co chlapci budou stvárňovat. Je to party, to znamená, mohou to být osoby, žijící, nežijící, ale i předměty, věci a ve výjimečných případech to mohou být i třeba nějaké, řekněme, diagnózy. Už jsme tady měli třeba plíseň a tak dále. Pojďte, teď je ta chvíle, kdy se můžete vyjádřit, co ve vás všechno třímá. Pojďte, říkejte ty nápady. Světluška. Už jsme dělali. Michale. Já mám nápad, pojďme postupně koho co napadne a kluci budou přemítat v hlavách a když se mu něco bude líbit, tak si to vezme. To je klasické. To už tady proběhlo hodněkrát, že někdo hraje někoho, ať jako z hochu, nebo jako navzájem, nebo sami sebe. Paradetol za papilův hrnec, netopír, tunel Blanka. Jsem rozuměl, že máš nějakýho Igora. Jako. Igor Michala Suchánka. Jsem dělal strašný Igor. Já myslím, že Michalovi pořád v hlavě vrtá ten setrvačník. Ale já dám papinu hrnec hned teď už. Dobrý. To zrychlíme. Dobře. Já jsem nakonec mám pocit, že jsme světlušku nedělali, že bych mohl být světlušku. Tak jo. Budeš hrát taky? Nevím. Tak já si vezmu setrvačník teda. A je to. A ještě proto není. Tak já si teda taky něco s dovolením vezmu. Baklažán. A mám si nasadit tu tyčku na sebe. Máte něco ještě? Rychle, to sem něco hoďte. Beru všechno. Cože? To víme, ty vole. Beru všechno, pojďte. Cože? Pakobil. Tak kromě pakobylky. Cože? Beďar? Pepřenka. Cože? Točená zmrzlina. Točená zmrzlina. No prej, beru všechno. Tak jo, točená zmrzlina. Dobře. Vydržte vteřinu, my se tady připravíme věci a hned zavoláme Richarda. Já si ještě musím vzít samozřejmě kostýmy. Jak to nakonec skončilo? Co seš, prosím tě, ty? Já to ještě zrekapituluju. No, Máme tady jeden setrvačník. to je Igor, jo? Michal si vybral... Papénu hrnec. Koho? To je papínu hrnec, světluška, točená zmrzlina. Točená zmrzlina? Já už bych mohl zůstat takhle, ne? Dobrý. Takže ještě setrvačník, točená zmrzlina, Světluška, papínu hrnec. hrnec. Jasně. A rozčílený. Tak a zavoláme Geniu. Jdeme pro něj. Přijde. Že tady snad nebudete sedět dlouho sami. Nebo sami s Mariánem, že jo?
se nedozvěděl, jak vypadáte zrcátko. Se nám to páruje. Tak, pár z toho. Nazdar! Mám úplně blbej zvolek tam šli. Nazdar! Ahoj. Jseš mi strašně povědomý. Dobře. Já si pamatuju z fotek. No, to je v pořádku. Pamatuju si, jak jsme byli na dovolený v Tatrách. Že jsme jeli až do Tatár. Nebo to byly Krkonoše, nevím. A byla tam máma, táta, já v kočárku a ty. Jo? Já jsem takový na cesty hodně. Jsi hodně na cesty? Ano, neměl jsem na vybranou, vzali jste mě, vzali. Já jsem tě vzal. Ano, To já si pamatuju. Na výlety vždycky. ano. Nejste úplně normální rodina? Proč nejet na výlet? S tebou na výlet. No, já jsem nechtěl, ale dobře. Co můžu dělat? Pojedu se podívat do Tatár. Ty jsi nechtěl do Tater, ale máš rád výlety. No, tak nemůžu říct, že mám rád výlety, já neměl na vybranou. Máme čas ještě, pohodě. Ještě. Nazdar, ahoj. Ahoj, Ahoj, nazdar. nazdar. Ty běžíš, Já jsem rád, že mi to vyšlo až ten člověče. Jdu od Vocácko, víc jsem jako nedoufal člověče, ale to je dobrý. Tak jsem tady a doufám, že to bude jako zábava, jak se patří jako... No jistě, já jsem připravil karaoke. Ty nevíš, co je karaoke? Nazdar! Miluju ten psal. Já se omlouvám. Nic se neděje. Ten nechce na výlety, ten přišel jen tak a ty si přišel, jsem rád, že tě vidím. Super, posaď se. No, Ahoj. Mě se zamotala hlava. Já si musím sednout. Sedni si. Jsem se úplně zatočil. Musím říct, tohle po dlouhý době zase super návštěva. Ty se točíš dokola, veď, to by to muselo strašně dlouho trvat, jestli jsem přišel, To mám, já to mám ráda. Ty to máš ráda. Jsi ráda, když se točíš. Ty to máš taky rád. My se spolu často točíme. No, teď už míň. Ale bývalo to. V pubertě, veď, to jsme se natočili, Jo, veď. to nejvíc. Jste mě moc No rád. tak vidíš, tak to neznám od puberty. Tady s Frénem jsem byl v Tatrách, ty vole. S tebou jsem mohl jsem se vidět s tebou. Já tě znám od 4. třídy základní školy. no, to jsme se viděli na táboře. Ve stanu. To bylo omylem, no. Jinak jsme se viděli vždycky při jídle. No, vždycky, když jsem v noci vyžíral ledničku.
jsme se viděli. Na táboře. Na táboře. Je to pionýrský tábor? V tvém případě pionýr. Těsně potom, co zrušili skauta. Takže ty jsi nějaká starší věc v ledničce. Ne, ale do ledničky taky jsem omylem jednou. Já taky jednou. Co ty a lednička, jaký máte vztah? No tak zkoušeli to se mnou taky, ale zjistili, že prostě mám vždycky jako dobrý super začátek, že jako nájezd jako je dobrý, ale že se to potom, jako tam strčíš třeba jako ty nějaký výrobky, které potřebují, aby se chladily, ale tak jako zjistili, že když to vlastně mám hlídat já, tak ono to pak nakonec se to všechno zkazí a je to. Ty furt nedají spát ty Tatry. Ty jsi říkal, že rád cestuješ. Ne, já neříkal. Ne, že tě nutí cestovat. Jsi říkal, že... Ty jsi totiž cizí. No, je to pravda. Z ciziny. Ano. Jsi jako z Německé republiky. No, není to úplně takhle. Ale jsi teda z Rakouska. No, přesně tak, že nejsem z Rakouska. Aha. Ale musím ti říct, že mě není dobře teď. To mi není Já dobře. si asi prdnu. Říkám česky správně? Naprosto česky správně, ano. Prdnu. Ano. Takže z tebe jde vzduch. Jsi zahraniční výrobek, z kterého jde vzduch. Dá se říct, ano. A dělám boty. Teda zkoušel jsem dělat boty. Ale jako... Ty umíš udělat teda botu ze vzduchu. No, jako ze vzduchu, ne, z boty. Z boty. Ty umíš z boty udělat botu. Ty vole, tak to je název. Jako moc neumím, ale zkoušeli jsme to, když si to pamatuješ, jak jsi dělal tenkrát přece botu na víkend. Že přijedou tvoje rodiče, uděláme botu, zkusíme. Tak jsme dělali botu. Polobotku jednu, že? Mrkev. Polobotku a mrkev. Tam. To byly moje nejmilejší hračky, když jsem byl malý. Polobotka a mrkev. Já si vemu polobotku, vedle ní dám mrkev. Zjistím, co seš. Zkus to, ale... Nechci nějak jako připíhat, ale... Ale nepřijdu. Myslím, že podle té boty ne. Podle mrkve ano. Ano, podle mrkve taky ano, ale spíš ne. Pozor, už ještě máme chvilinku, nebo už mám zašít. Už mám zašít. Ještě. Že máš v poslední době takový jako průsery. No, tak jako dá se říct, že trochu ano, jakože. Protože jsi zahnul dáně. Seš Felix Slováček. No, jsi jako blízko, podívej. Felix. No, a nejsem Felix úplně. Ale Slováček. Felix Slováček udělal polobotku, víš? No. Takže už. To mám ráda taky tohle. To je prima. To je primová prima. Primová prima je nejlepší prima, co znám. Ještě, vyjde to. Ty se ráda točíš. Já bych ráda točím moc. Točíš se furt. Točíš se vlastně jenom ve větru. Jako. Ne, ve větru normálně. Samotočící. Od přirozenosti mojí. Ty jsi nějaká točivá věc. Něco jako kuličkový ložisko. Ale já jsem byla třeba u toho.
Ty se pohádala Borůvka s banánem. To byla sranda. A čokoláda tam úplně vykřikovala. Ty vole, to je prča, poslouchejte. Takže žiješ v nějakém jiném světě nebo hodně hulíš? To ne. Jsi z jiného světa. No, my jsme naposled jsme byli se segrama na pouti. Už je mu na stopě. Je přeci jasný, ty vole, když vidíš, že se pohádala Borůvka s banánem, že nejsi z tohohle světa. Jak to, že ne? V našem světě, vole, banány a borůvky nemluvěj. V našem světě banány a borůvky mluvěj. Takže jsi z jiného světa. To není pravda. Tak znova, ty vole, banány a borůvky u nás nemluvěj. Nechci už na mě je mi horko a to mi nedělá dobře. Ty se rozstaješ. No. Jasně, seš lízovní, lízám tě. Lízání mám vůbec nejradši ze všeho. Když tě kousnu, zabolí tě to, Ne, je to příjemné. ale lízání je lepší. Ty jsi srandovní kornout. Ty jsi různě chutná. To je ne, já mám svoji chuť jenom jednou. A jsi studená. Jo. Ale to máš rád přece. Vím, ale trvalo to. Točíš se, jsi student, ale máš jednu chuť, kurva. Jako já osobně jednou, jinak jako může být. Hej. Já ti rozumím. No. Já ti rozumím. Já ti rozumím. Já ti rozumím, já ti rozumím. Já ti rozumím, já ti rozumím. Máš chuť jahody? Jahodová točená zmrzlina? Ty opakuješ po mně slova. Ne. Předtím si opakoval. Tak já jsem si to zkusil, jako jestli to bude a schválně, jak dlouho to vydržím, jo? Já říkám, co jsi říkal? Co jsi říkal vlastně? Co jsi říkal? To je celý? Ne, to mělo ještě pokračování, ale jsem si myslel, že to vydržím a že na to přijdu do té doby, než to prostě jako skončí, že přijdu na to a vzpomenu si na to, co jsi říkal. Ale jsem si na to nevzpomněl. Tak. Ty si něco, co začíná strašně jako rychle a končí to jako do vystracena, do pomala. To znamená, že máš v sobě nějaký motůrek. Já v sobě nemám žádný. Já jsem jen chtěl říct, že jestli to takhle bude trvat dlouho, takže mi to ustřelí šepisy. Co ti to ustřelí? Šepisy. Šepici. Tobě to ustřelí šepici. Ty děláš boty když se Já nedělám boty, ty jsi chtěl, aby jsme dělali boty. Jsem řekl, jo, proč 3 rubly, dej mi botu, já zkusím z toho. A teď nejsi Němec? Když tak si mluvím německy. Ty jsi ten svůdnej. Ty jsi z Francie. No, dá se říct, že ano. Máš tutou hůlku. Zkus mi napovědět, kdo jsem. Tu hůlku. Chodila jsi s polívkou? To jsem nechodila s polívkou, ale dělala jsem s ním. Na začátku, než potom byl polívka, tak jsem já ještě tomu pomohl, aby on byl polívka. Takže ty jsi něco jako první žena polívka. Dá se říct, že ano. Dá se říct, že ano.
na začátku, jako pak on už sám, jako On se sám stal polívkou, určitě. že on si nechal svoje jméno. No, je to možné. Je to možné. Takhle, jestli myslíš, že jsem Chantal Polen, tak nejsem ani Eminem. Jdeme dál. Což běží. Máš 6 kol. No, dobře. Když se vlastně na tebe jako sednu, Sedni si na mě, prosím. Sedni si na mě, já tě povozím a... Potom mluvím. No. Já si na tebe sednu a ty mě povozíš. No a jenom chvilinku. To vím, že jsi starší model. No, nebo ty budeš mi popalenou prdel. Zas vám to do toho zadku foukne jako nikdo. Já totiž... Proč bych seděl, vole, na píšťale? Ty jsi říkal, že chceš si sednout teď. Já si sednu jako na lokomotivu. No, je to možné jako na zahrajeme si na lokomotivu. Takže čouhníš. No, čoudím. Ale není to ten čout, jak ty myslíš teď. Takže to poločout. No, tak poločout. Jako čoudíš, ale ekologicky. No, ekologický čoudím, ano. Ano. Spíš nečoudím, jako no. Takže nečoudíš. No, spíš ne. Takže je to úplně ekologické. Ano. Ale z tebe něco jde. No, dej Vzduch. Dej mě vzduch. Ano, dej mě vzduch, když mám prostě nahoře udělanou tu mizírku. Když to zamotáš tou izolační pásku, tak země mi to trhá šepicí. Takže když tu izolační pásku sundám, roztáhnu ti nohy, tak je čepice furt stejná. Já nemám nožičky. Ty nemáš nožičky, Ne. ale přesto z tebe jde vzduch. Tak, no. Máš otvor. No, to máme. A když ho ucpu... Kdyby se do mě vešly ty boty, kdybych neměl otvor. Jasně. Máš otvor, kterým se přikládá jako. Ano, dá se říct, že ano. Je to kruhovitého, jako Je to tak vypadá jako sluníčko. Ano, je to kulatý. kruhovité. Kruhovitého tvaru. Dokola. Dokola by se dalo No, říct. dokola, no. A jde z tebe vzduch. Dá, jste mě. Někdy ano, někdy ne. Když třeba sedím v komorce, tak nejde. Když odpočívám, tak to nedávám vzduch. Jsi ústřední topení. No, to nejsem. Když šofář jsem teda, to francouzsky, no. Já jsem kamarád trochu ústředního topení, akorát jako to ústřední topení nedělá boty nebo ty věci to s tím polívka, víš. Což kurva, vole, od bati, ty vole, nebo No, co? tak já si říct, že jsem můj bati jako celý, jako. No. Mám si legraci, to je takový humor. Proto mají lidi Francouze rádi. Protože mají tenhle humor. Si se mnou užili, tady Češi čekali, až já přijedu a ukážu jim, jako, že by aby nežrali oni ty tvrdý klacky. Počkej! A tvůj děda No, bouchal. to jo, to je pravda. A pak bylo žrádlo po celé kuchyni. Papiňák! Ty máš v sobě baterky. Nemám, Super, tak jdu k tobě. protože... My si nerozumíme. Proč bychom si nerozuměli? Můžeme si rozumět. Ty ale seš baterky natahovací. nemám. Ty jsi mě zarazil. Natahovací. Já tě natáhnu No a co? a jsi natažený. Tak, to je výborný stav. A potom, jak tě nechávám furt nenatáhlýho, tak seš nedotažený až na konec toho. Máš v sobě pružinku, takhle jsem to chtěl. No, ty jsi inženýr asi, ne? Abych od tebe potřeboval být inženýr. Pardon? Inženýr, co ti mám říct, takový velký brevatý chlap, vole, nevím, co ti Já mám říct. jsem vám nerozuměla. Abyste uhodl mě, jestli musíte být inženýr, ne. Ne, jsi normálně prostínká věc, kterou potkávám každý den. No tak každý den. Obden, No na táboře. na táboře, kurva. Takže nějaký prázdninový dobrodružství. Nebo na chatě jsme se šli. Když Ale tě- už se neuvidíme. Mně se pokazila prdel. Může za to papiňák. No to
to jsem si říkala, páč jsem se motala po kuchyni, ať jsem nemohla trefit ven, že jo. A štrejchla jsem trochu o papiňák prdelí. No a najednou nic. Tak si říkám, co s tím je? Má jak v prdeli. Moment, ty máš na prdeli oči? No a byla tam tma, jak jsem to nemohla opravit. No, ty bys to sama opravila. No, tak jako asi zkusila bych to, jak jsem volala prostě Jarko, kde seš? Že jo, by přiletěla, páč jsem jako si říkala, že něco uvidím, že jo. Jarka, vole, má jako nějaká mobilní opravářka, vole. Ne, ale něco bych aspoň viděla, páč, Jarka má prdel v pořádku. Takže já když tě uvidím, ty vole, tak když uvidím Jarku, tak vidím její prdel. No, Říká se konečník. Ty si rozbiješ prdel, papině. no, Je tma, přelítne Jarka. Jarka je kuchařka? Jarka je docela dobrá kuchařka, musím říct, no. Vole, tobě svítí prdel. No, Protože jí máš nemocno. no, Jseš nesvítící, vole, světluška. Říká se konečník. No, A ty máš sobě, ty se vždycky natáhneš a pak ti docházejí síly. jo, já si nevěřím, že tady jako vydržím, jako poslední. Ty se můžeš vybít. No, Ne vybít, vypružit. Víš, co myslím. nevím, ale pokračuj. Ty máš klíček. Už ne. Ztracený klíček. Ale mohl jsem tě natáhnout klíčkem. Jseš nějaká hračka. Nejseš hračka. To bys věděl. Ukazuješ čas? No, jenom nějakou dobu, že jo, třeba, já nevím, minutu. Minutu. Ty vole, Minutu 20, dobře. k čemu seš, ty vole, dobrý, když měříš minutu 20? Jestli chceš se oměřit čas, tak můžeš. Jako. S tebou nebudu měřit čas. Budu s tebou měřit Radši ne, no. něco jiného. No. Vzdálenost. No. 12 metrů se jenom můžeš měřit. Když mám kondici. Super, takže já, vole, mám minutu 20 na to, abych změřil 12 metrů. No. K čemu seš, ty vole, dobrý? Když máš klíček. Když mám... Ty vole, takže já měřím 12 metrů, mám na to minutu a 20, nebo už to, a nemám klíček? No, když ho máš, tak Když mám klíček. Tak 12 metrů. No, kolik to může být tady? No. Ty vole, ho zabiju. No, já jsem počítal 10. A já už nejdu, už. Ty měříš kroky. Ty vezmeš metr potom a změříš si to metrem. Ty měříš kroky. Neměřím kroky. Ty, mi to vyšlo zase, to je super. Ty jsi ten, vole. Krokoměřič. Nejsem krokoměřič. Ale měříš vzdálenost jenom 10. No, já to neměřím, a když ty to chceš se mnou změřit, tak můžeš. Ale neříkám, že to změříš přesně. Takže nejseš měřidlo. Ne. Takže neměříš čas. Ani nejsem ve švýcarských hodinkách, taky ne. Jsi v českých hodinkách. Jak kterých, jo. A to zjistí až jako po čase, jo. Ty jsi sám o sobě baterka. Nejsem baterka. Vole, jsi. Děkuju, to jsem nevěděl. Vyhrávám něco? Nevyhráváš, ty jsi nějaká spirálka. No. Bimetalová. Bimetalová. Nevím, vole, znám ze školy, jak jsem to použil. Normální. Normální péro. Pružinka. No. Pružinka. Pérko, pružinka. No. Pružinka. Hahaha, z propisovačky třeba.
To ne. Jako, jsem tě zmátl, jako z autíčka, jo, z autíčka. Nebo z traktorku. Z traktůrku, jasně, seš vole, super, seš pérko z traktůrku. Bezva, super. Takže víme, že traktůrek má pérko, že to je chlapeček. No, Počkej, vole, až to je motorka. počkej, ale když udělám stejný pohyb, ty, jako udělám s tebou se želvou, tak nikam nepojede. Jako se mnou, když já stejný. Jo, ty jsi setrvačník. Tak to bylo něco. To bylo něco. Upozorní, 4 Představení skutečného mistra. úvodů. Ale jak rychle. Nádherně. Viděli jsme skutečného mistra v akci. 4, škoda, že jste tady nebyl. Ale, Richarde, došlo ti někdy Ano? ten proces toho, Ano, došel, ale neříkej jim to. proč to vždycky uhodneš? Protože prostě vás tak dostal